Čus lidi, já jsem Krista a já vás vítám u dnešního videa a dneska to je z UHC Runu s tady tím jménem. Dobrý večer. A dneska bude další video. Tento týden vás budu zasobat pořádnými kenceri z Minecraftu, nevím jestli to je kencer, ale s Nímanem jsme rozjeli sérii Minecraft Let's Playů. Ani nevíme, proč nás to napadlo, tak si zahrát po dvou letech Minecraft. Není ven po dvou letech, já asi teďka po měsíci. Jo, po měsíci, jo. No tak já po měsíci, ale předtím to bylo... Jako když nepočítám Minecraft na mobilu. No já jsem to byl na Asusu. Jo, aha. Já už mám 6 jablek, kolik ty? Já 2. A nějak hnusně se mi to hryže občas. Protože renderuješ. Nerendruji, právě že už. Jak lidi, tady vidíte, kdo mluví na TSku, a tady vidíte, kolik máme subscribe. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Doufám, že toto oceníte, dáte like. Proč tady zasadil ty seplingy? Já ne. To oni sami. Jo, to oni sami, jo. No. Já jim říkal, chtěl vidět. Já jim říkal, ať to nedělají, a oni řekli, že to udělají. Jen kdyby si potřeboval nějaký krafťák, tak mi řekni, jo. No, jdem dolů. No, já bych spíš potřeboval jabka. Kolik jí máš? 7. No, já mám 2, jdem dolů. Jinak nevím, co říkáte na minulá UHCčka. Asi chceš torčky, co? Nepotřebuji. Jak to? Takže tady mám světlo. Jsi debil? Ne. Nemám na to máš torčky. Nechci. Nemáš světlo. Pojď jsme dolů. Úplně, skoro. Jsme na nějaké 40. úrovni. A je blízko nás je jeden člověk, jo? Kdo? Nějaký Iloan. Pravo, tam je kývka. My potřebujeme až na úroveň 21. 21 ne, 12. Uhlí, no to nepotřebuji. Čekej. Nebo nejlépe 13. Pojď, tady je 13. A... Nímen! Jsem chtěl jít na 11. Pojď tady. Já vyhojil svůj krumpač. Je zase. Psík. Nestaň mačkat to kovéčko. Se omlouvám. Je dobře. Ne, nebudu volit to policii. Mám chuť tak vykopat ten obsidian, že nemůžu. Můžeš ho vykopat, ale nic ti z toho nevypadne. Nevím teďka, kdyby si těžil rovně. Já vím, proto jsem řekl, že tak to máš kejvu vykopat. No, děje se. Kejva. Samý irony. Kdyby tu nebyly ty diamanty. Nevím, ten kdo najde první dia, těží obsidian, jo. Takže to budeš ty. Nebudu, doufám. Ne, doufaj. Nebudu, volit tě policii. Policii. A dost, volám policii. Redstone se mi zase tak moc nehodí. Hodí, na poušny. Já vím. Tady mám všude lávu, ale... Proto aby se tu objevily ty diamanty, tak to ne. Ty vole, jestli já je zase budu mít jako první, tak asi... vysedl na to. Tady jako vždycky nic není. Na ní tam nic ním ne. Tady je pokračování. Ty on vaše nekycel. Jmen pokračování.
Děláte si ze mě prdel, já jsem zase našel první dia. No takže to... Takže to kopu zase já, klasika. Pane bože. Já jsem taky našel dia. Až teď? Škoda, že si dvakrát je... dokonce. Kolik máš celkově? Počkej. Já mám 4 a zbyde mi jeden. Už si jdu udělat ten krumpáč. Tady je několik vrstev diamantů. To si tě až prdel. A tady mám několik vrstev goldu, kecám. Ne? Se omlouvám. Mám dia. Kolik? Teďka jsem a druhé naleziště, takže dvě naleziště. Prvního... Ale to je zkrátka, taková smrtící. Lava? No, ne, spíš napad. Celkově kolik mám teď? Celkově mám 14 dia. A kolik ty jména? A další dia. Je. A další dia, ty vole. Je tam taky další dia. Jmenem, nekrať mi ty dia. Kradu. Nekrať. Nejsem zloděj. Se mluvám. Že jsem tě křivě, teda pravdivě, křivě ovinil. Křivě? Křivě. Ale já už jdu vytěžit ten obsík. Ta voda mě chce spláchnout až dolů. Až na záchod. No to ne. Myslím, že tady ta hra bude dosti povedená. To teda nemyslím. Tak ty, kolik máš dia teď? 19. Já 24. Hlavně nespadnout do lavy. Nime ne, slyšíš? Nespadnout do lavy. Ano. Ještě jednou ti to řeknu, nespadnout do lavy. A co já udělám? Spadnu do lávy. Tamhle bude asi úplný Pikachu, takže to jdu vytěžit. No nebudeme tady zase šířit Pokémony. Pokémon. Žádné tady ty Pokémony, nebo co? Na těch vašich internetech se nedá uživit. Hele, další Pikachu voda. Bum, není voda. Bum, šakalaka, bum. Nekopíruj toho. Flygana. Sice v tom kraji, kde bydlíme my, ale to je úplně ne. Počkej, tady je kiva. Jo, nad náma je kiva. Spadni, spadni, spadni do lavy. To si děláš prdelní man. Tak já to zkusím dohrát. Jestli nevadí. Zkus mě spekaktovat a... Řekni mi, kde mám dia a tak. Nímen. Nímen. Hlavně nemám inventář v dispozici. Máš? Musíš na nějaké to. Ani mě, ty jsi jako plaval v lávě nebo jak? Ne. Mě těžil uhlí a pod ním byla láva, tak jsem ty do ní skočil. Já jsem ti říkal, že ti mám dát ten světlý resource pack. A nemáš používat ty tmavé resource packy. Mě ne, ale bez tebe to nezvládnu. Ale zvládneš. Sice mám 24 dia, ale to je furt málo. No já mám 19, já jsem měl 19 dia, ale ty jsou už v hlavě. Takže můžu si pro ně zajít? Hm. Ale skrz hlavu. To se mi zase nechce. Další dia. Tady jsou další dia. Kde? Ale já nevím, kde seš.
Oni mají zrovna teďka mám nejlepší vědce asi. Kdy mi jsou sadnice? X13, Z24 a Y nějakých 30 nebo tak. Jsi tu u mě poblíž? Ne, jsem to... Já se jinak pohybuju úplně. To bylo strašně daleko. No, další dia. Nice. Vidím. Ty vole, ještě, že já jsem těžil ten obsidian. Jmen teď jsem na X14Z20 něco. Z kolik? 25, no tak nějak. Takové kejsce tu jsem. Ty chceš, abych podložil světlo, co asi? Já už tě vidím. A já přes skrz suroviny nevidím. Hajzl. Poblíž je u tebe jeden týpek. Já vím, a teď se teleportujem, doufám, že nebudou... Doufám, že ten jeho tým nebudou... Do prdele. Oni jsou u nás. Ty vole, tu je i, tu jsou minimálně tři týmy. Kubis, to teď ukáž, co jsou tvoje noobské skilly. A zdrej. Jo, ještě by to chtělo o maso. Abych mohl zdrát. Haló. Ty vole, jsem se zde zlekl. Potřebuješ maso, abys mohl běhat? Jo. Do tebe dva týpci. No je po mně. Ach jo.